Tak. Indie zakázala vývoz pšenice, to je super. Já chci ale klipy teďka. Indie zakázala vývoz pšenice. Mají hlad. A víte, co jsem ještě někde četl, že ve Velké Británii, myslím? Někde to bylo, ale někde zakázali lidem říkat, že jsou plešatí, že to je sexuální harašení a odůvodnili to tím, že když budou ženský říkat, že jí čouhají kozy nebo tak něco, nebo že má malý kozy, tak je to taky sexuální harašení. Tak, no jo, nuget. Ježišmarie. Unlucky, ty vole, myslím, že to není stavěný na mojí váhu. Okej. Je to vtipný, protože je to nuget, jo, jako ruku na srdce. Prej, malý, vole, chápeš to? Chápeš to? Že to je malý? Ha, jako Erika mě vidí v posteli, takže ví, co je velký a malý, no. Očividně. What the fuck? Nebudu se vyjadřovat. Jako nevím, jak se mám Erice zavděčit se svým pérem, když má tenhle kufr je malý podle ní. OK. Stejně tak potřebuješ pastu na zuby a potřebuješ kartáček. OK, Eli. Mastička na zvětšení penisu funguje taky tak. A neexistuje mastička na zvětšení penisu? Jak to, že ještě nemáme? Okay. Z respektu pro Aleška to tam dávat nebudu. Jo, oh wait, já jsem se zapomněl vyjádřit k tomu God Gaming, nebo God Gamer turnaj. Lidi, jenom stručně, kouknul jsem se na ten dokument, pobavil jsem se o tom s Metlou, nebudu to nějak rozmázávat, protože to drama mi přijde kolem toho zbytečný proč vzniklo, zbytečný, že se to řeší furt dál. Jenom chci říct, že turnaj se účastním. Jo? To je všechno. No, už je to skoro nám, vole. Yes! Yes, ne! A já končím se streamováním. Mažu YouTube kanál. Čej, co je to, co udělal? Yes! Yes, ne! Yes! Yes, ne! A já končím. Okej. Okay. Nechápu kontext. Ale to není zrušený. Já nevím. Já jsem pochopil, že když Vojta řekl, že to podpoří, tak jako... že to zrušený není. Co to kurva? Facial massage roller. Tě jako vyrovná vrásky, jo? OK. Málo, vole, ještě. Málo. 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 Víc. Kurva! Já jsem se, vole, právě dozvěděl, kolik to stojí, ty píčo, kolik jste to tady koupila a musím z toho vyždímat tu hodnotu! Vždycky za pár stv... Bych chtěl ty... Člověk, ne! Když to koupá, aby mají odpočet, tak to asi bude, okej. Okay. Já jsem si taky říkal, no. Ty vole, já nevím, to přijde takový hraniční, možná, když to bude málo, se k tomu vrátím. LCG.
jsem se Terka za to dala tím. Litr. Co? Aha. Rozbil jsem to, no. Můžeš nám říct něco o tom trošku, prosím tě? Ne. Toto je roller na obličej. A jaký to vlastně přináší zdravotní benefity? Pověz no, hlavně po těch energiích, cítíš to? Já cítím, jak je to tahá za fousy a hrozně to bolí, jako, ale... To je právě, že ta energie... A v čem spočívá pravost tohoto produktu, že to jako stojí ten litr teda a nemůžeš si koupit za 2 kila to z toho alíku? To je tím kamen. To je nějaký kámen. Slyšte to. Robová manželka je oběť normálně. No, to je taká donosu, já to nechci. Cítíte ty energie? Jak vycházejí z toho? Nechcete cítit energii, co vychází z Roberta. Z Roberta. Já děláš něco s hlasem, ne? Nechcete cítit energii, co vychází z Roberta. Nedoporučuju. Já Ty pičo, takový roasty, vole. Já nemůžu publikovat, chudáci kluci prostě. Ty pičo, připravení. Ok, je to tam basically, dáme to video z Redditu, jak je zatím ta atomovka a je to... Takhle dolů mám jít, fakt jo, proč jsme sem skočili, proč se to ukládá? Klasika. Takhle tam, jo. Já to nechci. Já se nemůžu hrát. Až nezařvala nějak, no. Hele, most! Soudy! Jsme tu! Dobré, vítejte v mostě. A spadne nám stream asi. Možná. Já tě, to je přesně hlavná cesta v Dubnici, ty počkaj, ty koko! Co ti jebe, opatrně? Ještě letím. Já jsem sa normálně, já jsem odletěl do druhého kraja, ty k***! Okay. Jak se budou jmenovat vaše děti? Omyl, problém a... To jsi měla sníst. Ty jdu radši pryč. O můj bože, to je frajer, ta Štěpánka. Vypadá jako dobrá hra, tyjo. What the fuck? Takhle nechápu, co se kurva stalo, ty vole. Tak, Indiana Jones, ty vole. Okay. Co to je? Čo? Prostě what the fuck? Kdyby tady nebyly kondomy, tak já mám dneska 50 dětí prostě. Dobrá. Počkej, ona je vlastně už venku ta Evil Dead hra, že? To na to Mazi říkal. Nejte někdo, co na to říkal Mazi, on hrál nějaký preview. Evil Dead the game. No co jsem pochopil, tak se to pozastavil kvůli tomu drama. Vojta říkal včera, že pokud budou mít organizátoři zájem to i přes ty komplikace udělat, tak to podpoří třeba i aktivně, takže aktuálně si myslím, že to okolo toho turnaje stojí, ale zeptej se to někoho z organizátorů. Aha. Okay. Líbilo se mu to, jo? Tři tady nebo co? Kej, to jsem rád. Černoška je co za ras, za, ta, za, za,
Je za klasu, za klasu. Klid. Za klasu, myslím. Myslel jsem klasu, halo. The fuck. Ale my jsme všichni hantři tady, nebo co? Černuška je co za rasu, je za klasu, za klasu. Černuška je co za rasu. Se přeřek, no. Budete vlastně autem, nebo co? A tam nemáte auto, my jedeme, jo. Vypadá jak pátek 13. Jeď. Neberete no, nás? Bylo to druhé? Neberete nás? Okej. Kde jsem si objednal svůj výtah? Okej. Okej, to už je pochopitelný, si myslím. Bolest a voda jsou kámoš, nejdu od znova. Bolest je kámoš. Od stejného studia vypadá to tak, no. Očividně můj kámoš. Pane bože, já nevím, co už mám dělat. To je horší a horší. To není lepší. Okej. Okay. Brýlí do kamery místo obličeje. Ono to rozpoznává v obličeji. Tohleto není Počkej. Pauza. Když si prohlídneš můj starý Facebook, tak uvidíš, že všechny fotky, kde mám tílko v létě, nebo kde mám jakýkoliv výstřih, 12. uvidíš, že mám šátek. To je úplná pohodinda. Já nikde. Jeden rok jako, že, jako přes ksicht? Ne, mám takhle položený šátek přes své ňadra. A proč ti, když ti to vadí, tak to nosíš? Já nevím. To taky nesnáši, já si vždycky koupím tílko a pak mi vadí, že v něm nemám svaly, tak přes něj nosím svetr. Počkej, proč radši neukazujem prdel? Co? No proč neukazujem prdel místo ňader? Že si myslím, že by vám prdel na hrudi moc neslušela. Blbě by se vám sralo. Co je? To já musím dělat taky tyhle sputky, ty vole. Zapne stream. My jsme s ex vždy říkali, že děti jsou jako nechávat si mrtku jako domácího mazlíčka OMEGALUL. Co? Co? Zapne stream. My jsme s ex vždy říkali, že děti jsou jako nechávat si mrtku jako domácího mazlíčka OMEGALUL. OK. Fair enough. To mě jak hitlo ta Draven ulti, viděli jste to? Počkej, co? Co? Tohle je do LOL sestřihu možná tak dobrý, no. Aha. To mě jak hitlo ta Draven ulti, viděli jste to? What the fuck? Halo? What the fuck? Tyhle, teď nevím, jestli to tam dát. To bylo jako hodně rito moment tohleto, ale fakt to pochopí jenom lidi, co hrajou LOLko. Beruji, ta hra je teď totálně zabagovaný. No vidím, ty vado, to tak to jde stalo, to se mi v životě nestalo, jako. To je šílený. Okej, koukneme se na... Počká, Miška mi poslala fotku. Aha. Tak, vole dělá 6B, nice. Třeba plátky na tier 2. Počkej, to je všechno. 6 by nám poslal 4 klipy. Kurva fix. Asi bych mu měl přidat. Ale most. Ok, ten jsme viděli. Bauchič.
Bude dnes RP, uvidíme. Největší pravděpodobnost je, že se stejně připojíte ke mně, ty vado. Když já hostnu server. Kámo, tady je real bauchíč. Odcházím. Dobrý, v téhle chvíli jsem přestal mít zájem, děkujeme, jdeme dál. V téhle chvíli jsem přestal mít zájem o tu videohru, děkuji, můžeme jít do píče, děkuju. What the fuck? Co to do prdele? Největší pravděpodobnost je, že se stejně připojíte ke mně, ty vado. Když já hostnu server. Kámo, tady je real bauchíč. Odcházím. Normálně z Ostrbského plesa na Švorkouke, taky si in... To jsme viděli, Viktorka, okej. Okay. No. Co ti za náma do piči, já z ní mám úplně nervy. Sorry, že jedna momentálně na čtyřech, jedeme dál, počka jedna, dopadli jsme na všechny čtyři. UFO unit responding, jeďte na Vespuči vyměnit auto. To je až moc klasa. No. Počkej, to tam zajebilo to s tím UFO unitem. UFO jedna momentálně na čtyřech, jedeme dál. UFO jedna, to je dobrý, ale... UFO jedna momentálně na čtyřech, jedeme dál. Jak mu přidat za klipy? Ne, za to, že to stříhá, on to dělá extra. Za to mu nikdo neplatí, že dostává za klipy. Ok, kolik toho máme? Máme toho dost. Chceme vyšší platy. Kurva fix, ty vole! To je profilovka jak blázen, dořiti! Rozumíte tomu, že tohle si bere mě? Chápete to? Já to nechápu. Upřímně. OK, klipy máme, poslal jsem to ještě z BIMu, neposlal. Jsem si úplně zapomněl, kde jsem. Jo. Hodně pěkná profilovka, Miško. Kolik proces toho příjmu jí dáváš? Haha. Já mám alergii, jo? Já teďka nemám erekci, já mám alergii. Já mám... Mě se chce příknout, ale nechce. Chápete? Dobrý.